Dobrý večer, vážení přátelé, naši milí posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je bezpečnostní expert pan Jan Skalický. Pane Skalický, přeji vám dobrý večer a vítejte. Já přeji dobrý večer vám i posluchačům a děkuji za pozvání. Pane Skalický, téma našeho programu jsem to napsal, téma našeho rozhovoru, jestli nám hrozí válka. Já, abych se vám přiznal, tak já se toho bojím víc a víc a můžeme si povídat o tom, co k tomu všechno jakoby nahrává ty okolnosti. Za prvé, Američani už před časem prohlásili, že válka s Ruskou federací není jejich válkou. Pan prezident Joe Biden prohlásil, že oni se budou spíš věnovat otázce eventuální války s Čínou, pokud by obsadila Tajvan, tedy čínské území, a nikoliv proti Rusku, tam, že by měli jít v podstatě ti evropské státy, členové NATO. Slováci už si odsouhlasili tu bilaterální smlouvu vojenskou se Spojenými státy, mají tam základnu. Teď jsem se dozvěděl, že se to též připravuje tady u nás, že to sice bude, ale co mi tam zarazilo, že to bude legalizovat pobyt amerických vojáků, ta smlouva, včetně jejich rodin, pane Skalický. Co tady ten dodatek včetně jejich rodin pro nás znamená? No, zaprvé, ta smlouva musí vzniknout jako mezinárodní smlouva klasická, musí projít klasickým legislativním procesem, to znamená, nelze to udělat za zády občanů, aniž by to bylo projednáno v poslanecké sněmovně. Já samozřejmě nemám žádné iluze o současném složení poslanecké sněmovny, ale samozřejmě varuju před tím, aby z toho vznikla nějaká informace, že je to upečeno, nebo že tady jsou, nebo něco podobného. To jako samozřejmě, o tom se občan dozví a dozví se o tom při tom projednávání. Co se týče pobytu víceméně nějakých okupačních vojsk na jakémkoliv území, tak samozřejmě ten stát, který tam tu posádku dává, tak se snaží nějakým způsobem ten pobyt udělat pro ty svoje vojáky snesitelný. To znamená, že pochopitelně minimálně u důstojníků, ale samozřejmě v případě těch Američanů i u vojáků umožňuje, aby s tím vyslaným vojenským personálem, aby je doprovázely rodiny, to znamená, aby nějakým způsobem nedocházelo k narušování těch rodinných vztahů toho vojenského personálu. Takže beru to jako přirozený, i když tady pobývala sovětská okupační armáda, tak vyšší důstojníci samozřejmě tady rodiny měli a jenom ti vojáci prostí, ti vojáci základní služby, ty samozřejmě byli vykořeněni z té své vlasti, ale kdo jak si měl ty frčky patřičné, no tak pochopitelně na toto nárok měl, takže to nepovažuji to za nic divného, spíš jak si mě zaráží to, že vůbec by tady nějaká cizí armáda měla být, máme s tím konec konců zkušenosti jak z roku 39 až 45, tak po roce 68, takže samozřejmě jsem jaksi velice proti tomu, aby tady jakákoliv cizí armáda byla. A je pro mě jako nepřijatelný, aby někdo tuto zem zrazoval tím způsobem, že sem zase povolá nějaká okupační vojska. Je mi celkem jedno, jestli budou čínská, ruská, indická nebo americká, nebo německá, což náš tisíciletý problém, že jo, našich dějin. Ale samozřejmě kam nelze to udělat tím, že by někdo řekl, že jsme udělali tuto smlouvu a milí český národe, se s tím směř, protože pochopitelně kam je tady ta poslanecká sněmovna, je tady senát, musí to vzniknout jako mezinárodní smlouva, vzniká de facto zákonem a musí se to projednávat a samozřejmě potom by bylo na občanech, aby nějakým způsobem vyjádřili k tomu svůj názor, nějakým způsobem obtěžovali v uvozovkách samozřejmě naprosto po právu ty svoje volené zástupce a zavazovali je prostě nějakým způsobem, aby hlasovali v zájmu této země, nikoliv proti jejím zájmu. V součinnosti s tím jde, a to bylo bez jakéhokoliv dání na vědomost veřejnosti, byla podepsaná Kyjevská dohoda. A já ji považuji za velmi nebezpečnou, protože to přesně koresponduje s tím záměrem Spojených států,
aby se do války Ukrajiny proti Ruské federaci zapojili především státy bývalého varšavského bloku, varšavské smlouvy. A navíc tam jsou ještě, myslím, podepsaní Rakušani, ale to nejsem si jistý. Jak vidíte vy tento kyjevský dohovor, to kyjevskou smlouvu, když se zavazujeme, že jim budeme pomáhat i vojensky, mimo rámec NATO? My jim vojensky pomáháme, mimo nárez, my víceméně, my jsme jim začali pomáhat vojensky ještě dávno před 24. únorem. Vy jste ta smlouva třeba o těch lazaretních službách. Ano. Dokonce se, já nevím, jestli to byl Fiala nebo Černochová, chlubil, že tam zbraně dodávali ještě před 24. únorem. Oba dva to říkali, ano. Jo, brali to jako víceméně pomalu, jako to ukazovali jako svoji chloubu nebo jako svoji genialitu. Takže víceméně to se děje. Pokud jde o zatažení této země do války, tak to nevidím zase tak jednoduchý z toho důvodu, že pořád ještě platí to, že parlament musí odsouhlasit jak teda vyhlášení války, což by znamenalo vyhlášení války Ruské federaci ve chvíli, kdybychom nějakým způsobem vyslali expediční sbor vojenský ozbrojený bojovat, když to nebudou nějaký zdravotníci nebo něco podobného, tak to by znamenalo skutečně prostě zase projednávat v parlamentu vyhlášení války a znamenalo by to nějakým způsobem prostě nést důsledky té války, to znamená v krajním případě, pakliže by to pro Ruskou federaci nevypadalo v té konvenční válce dobře, no tak zánik tohoto území. Jenomže právě já mám takový tušení, no to není tušení, to je jistota. Diplomati říkají, že mají, že se domnívají s téměř jistotou, hraničící s jistotou, že tady v tom parlamentu, tedy jak sněmovnou, tak senátem, včetně podpisu budoucího nového prezidenta, by to prošlo jak nůž máslem, jo? To by prošlo úplně normálně, tak z toho mám taky obavy. Ale druhá věc, která mě jako zaráží, oni tady chtějí změnit statut těch dávek pro ty válečné uprchlíky v uvozovkách, tak, aby měli klasické dávky, jako mají naši čeští občané. To znamená, že pokud ti lidé, ti Ukrajinci a jejich tady 600 tisíc, by nepracovali nebo nechtěli pracovat, já neříkám, že by nechtěli všichni, ale někteří nepracují, a museli by dostávat dávky stejně jako naši méně přizpůsobiví lidé, kteří taky nikdy pracovat nebudou. Není to nebezpečné, že bychom je tady měli na furt? No, samozřejmě nebezpečné to je. Já pořád se domnívám, že připravení té země o 600 tisíc lidí, byť mezi nimi je určité procento, jak říkáte, nepřizpůsobivých nebo i kriminálních živlů, organizovaného zločinu, vrahů, všeho možného, ale samozřejmě je to v rámci té společnosti prostě to příslušné procento, které do té společnosti jaksi patří. Ale pořád se domnívám, že odebrat z Ukrajiny 600 tisíc lidí je zločin vůči Ukrajině. To znamená, prostě my nemůžeme vykrádat tu zemi, která v současné době tolik trpí, bude potřebovat tu pracovní sílu, bude potřebovat děti, které tam budou dorůstat za ty padlé a za ty zraněné a jen co všecko. Budou potřebovat víceméně i ty ženy, aby se staraly nějakým způsobem v ukrajinských nemocnicích a v ukrajinských domovech důchodců a na ukrajinských stacích o dobytek, protože není možný, abychom tu pracovní sílu prostě té Ukrajině tak tímhle způsobem odčerpali. Navíc tady skutečně vzniká hospodářský problém, hospodářská stagnace, jdeme do recese, nebo již jsme v recesi, dojde tady k řadě ekonomických přemetů, to znamená, tady ty lidi nebudou mít co dělat. To znamená, že jedině hrubou chybou hrubou ekonomickou chybou této vládnoucí garnitury bychom tady ty lidi připoutali těmi dávkami ke škodě této země a ke škodě lidí v těchto zemi, v dalším zadlužení této země, a odebrali tu sílu, která může pracovat a která bude mít pracovní příležitost doma na té Ukrajině. Protože tady skutečně chystají se obrovský problémy, ať už to je zavírání automobilek v rámci zdražování energií, v rámci toho, že se těm
firmám nevyplatí tedy nějakým způsobem dále pracovat. Je teďka momentálně jsem slyšel, že je poměrně vážně ohrožený Kolín, to znamená Toyota, že jo? Ta zvažuje, že by odešla, otázka, jak se zachová Hyundai. Výborná zahraniční politika, kterou teďka ještě tomu nasadil korunu budoucí prezident České republiky, stále ještě ne prezident, ale budoucí prezident České republiky, svojí provokací proti Číně ve vztahu k Tajvanu. Takže tam už jsme vyřešili problém prodeje vozidel Škoda do Číny. V rámci loňského roku se vyřešil problém prodeje vozidel Škoda do Ruské federace, do Běloruska, to znamená, ten prostor se uzavírá a samozřejmě ty ekonomické problémy samozřejmě díky této šílené politice samozřejmě přijdou. A ještě dneska mi někdo poslal zprávu, že zrovna byla dneska v Evropském parlamentu hlasování o tom, že nejpozději do roku 2035 bude v rámci Evropské unie zakázán prodej osobních a dodávkových vozidel se spalovacím motorem. Zase v rámci toho oteplovačského náboženství, jako nějaká oběť oteplovačskému náboženství. Takže pochopitelně to, v čem Evropa měla a Česká republika samozřejmě díky tomu, že v Evropě ten automobilový průmysl jsme měli jako jeden z nejrozvinutějších, tak v čem jsme hráli první housle, v čem jsme měli prý konkurenční výhodu proti světu, vývoj těchto spalovacích motorů, tak to se vyhazuje z okna, to se škrtá. Takže říkám, byla by hrubá chyba od jaksi našich představitelů, naší vládnoucí garnitury, aby tady ty Ukrajince ekonomicky motivovala, aby zde zůstávali, protože my pro ně práci mít nebudeme. A naopak, ta Ukrajina je bude velmi, velmi moc potřebovat, aby nějakým způsobem se z těch problémů, které tam vznikly, ať už v předchozích obdobích, nebo teďka tou válkou, tak aby se tam dali nějakým způsobem napravit, aby ta země se rozvíjela. No, pokud mám dobré informace, tak už prezident Zelenský požádal evropské státy, a vůbec státy, kde jsou váleční uprchlíci z Ukrajiny, já říkám váleční uprchlíci, je to v uvozovkách, protože samozřejmě tady chodí hodně lidí, kteří jsou 1000 kilometrů od válečné zóny, jo, tam mají naprostý klid a chodí sem, jenom protože na Ukrajině je bída a korupce a hrozné podmínky k životu, tak on požádal ty vlády, aby poslali ty mladé muže ve vojenském věku na Ukrajinu, aby mohli být odvedeni do té armády. Jedni, kdo na to reagoval, byli Poláci, kteří budou je administrativně soustředovat a budou je nějakým způsobem tam chtít posílat. A česká vláda na to například vůbec nereagovala. Jak je možné, že státy, které se staví jako přátelé Ukrajiny, posílají tam šílené peníze. Podle informací, které mám, tak my už jsme do Ukrajinu poslali okolo 100 miliard korun, jo, za tu dobu. Nemyslím jenom za tu dobu té války, ale i předtím. Takže tady si nechají oni klidně na svých územích lidi, kteří by měli být a bránit svoji zem před tím agresorem. Jak si to vysvětlit, toto, pane Skalický? No, ono to je takový dilema. Já už jsem o to říkali asi na začátku té války, někdy v březnu nebo v dubnu jsme měli relaci. Tam je potřeba, že ten každý stát, v daném případě Česká republika, se musí rozhodnout, jestli je přítelem Ukrajinců nebo Ukrajiny. A samozřejmě zase berme to tak, že ta česká vláda trošičku tady hraje spíš na zájmy jaksi České republiky, protože ti mladí Ukrajinci, ty muži, tady většinou pracují. Pakliže to není zbohatlík z Porsche, že jo, ale ten si zase dokáže s tou korupcí zjednat nějakým způsobem nějaké výhody. Takže pochopitelně ta pracovní síla je tady zajímavá a asi není zájem nějakým způsobem odsud posílat, protože kdo by nám tady stavěl silnice, kdo by nám stavěl baráky,
Jo, je to o tom, že bohužel mnoho našich lidí se odnaučilo pracovat manuálně, každý raději sedí nějaké kanceláři, popřípadě pobírá nějaké dávky, když nemá na to sedět v kanceláři, a tu práci jsme jako zbohatlický národ, bohužel to, co udělali Němci velice špatně v 60. letech ve vztahu k Turkům, tak to my jsme udělali nyní vůči Ukrajincům nebo vůči nějakým jihoslovanským národům, Rumunům, takže na českých stavbách se prakticky česky nedomluvíte. A asi z tohoto důvodu ta vláda nereaguje a nefunguje tak, jak si asi pan Zelenský přeje. Na druhou stranu, ta situace na Ukrajině skutečně není dobrá, protože já jsem, získat informace o tom objektivní, jak se ta válka vyvíjí, je prakticky nemožný. Asi nejhorší média jsou zde, jako nejvíce lhavá nebo nejvíce lžoucí. Potom samozřejmě následuje Ukrajina a Ruská federace, která samozřejmě také se snaží nějakým způsobem tou svojí propagandou ovlivňovat veřejné mínění ve svůj prospěch. Mně se podařilo sehnat na tureckém zdroji, je to server Hrseda, data, které tam zveřejnili 25. ledna o tom, o ztrátách v rámci té války. A každý si to může samozřejmě na tomhle servu ověřit. Turky berou jako nezávislý zdroj z toho důvodu, že na válce vydělávají a nestydí se dodávat prostě cokoliv oběma stranám, takže tam asi není důvod, aby nějakým způsobem na jednu nebo na druhou stranu ty údaje ovlivňovaly. A turecká strana nebo Turci s odvoláním na izraelský Mossad uvedli, že Ruská federace do té zhruba půlky ledna ztratila asi 18,5 tisíce mužů a 45 tisíc mužů bylo zraněno, to jsou hrozná čísla, no nicméně na ukrajinské straně ten Turek uvádí, že bylo zabito 157 tisíc mužů a 234 tisíc mužů bylo zraněno. A k tomu ještě přistupuje nějakých 8 tisíc nájemníků, to znamená jako těch žoldáků ze zemí NATO většinou. Takže jestliže toto ten Turek nějakým způsobem nelže, já si myslím, že skutečně s ohledem na to, že z té války profituje tak, jak profituje, tak nemá důvod lhát, tak ta situace té Ukrajiny je velmi špatná a je to samozřejmě velmi tragické, protože jak Ukrajinci, tak Rusové, tak my jsme Slovani, víceméně je katastrofou, že se prostě víceméně naši jako bratři, slovanští prostě lidé se takhle decimují, takhle hubí a prostě je potřeba samozřejmě něco dělat k ukončení té války, což pochopitelně, jestli zase asi sledujete to, co uvolnil, nebo ten poslední rozhovor, který měl bývalý izraelský premiér, který víceméně zveřejnil fakta o tom, že bylo připraveno ukončení války příměří a ta šaškárna, kterou dělal Johnson v Kyjevě, byla víceméně šaškárna o tom, že přijel zakázat Zelenskému uzavřít příměří, protože válka musí pokračovat, protože Evropa ještě není asi zřejmě dostatečně zničena těmi sankcemi, které si sama na sebe vyhlašuje a tím oddělením od zdrojů surovin a podobné věci. Takže říkám, já samozřejmě Zelenskýmu se nedivím, že schání další lidi, ale prvotní úkol, který by měl mít, je zastavit to vraždění, aby ty lidi nepotřeboval, aby je nemusel nahrazovat a aby neumírali Ukrajinci a samozřejmě, aby neumírali ani ty Rusové. Já jsem teďka četl nějakou informaci a nevím, jestli to je pravdivý, nebo že to nemůžu ověřit. Ale jak byl Zelenský hovořil s Bidenem, tak a vynes to údajně, to pro, jako v podstatě dal do amerického tisku nějaký, myslím, že generál té americké armády, tak tam Zelenský přiznal, že už mají 257 tisíc mrtvých. Podle těch Turků mají 234 tisíc raněných a 157 tisíc mrtvých. Mm-hmm. Jo, ale jako upřímně řečeno otázka rozsah těch zranění a kolik těch zraněných nepřežije, kolik těch zraněných si odnese trvalé následky, to znamená, ta čísla jsou skutečně strašná a samozřejmě bylo potřeba
tu válku zastavit v době, kdy zastavit šla, kdy to bylo jednodušší, předtím, než Putin vyhlásil ta referenda. Teď bude velký problém nějakým způsobem ze strany Ruska dosáhnout nějakých ústupků, protože proběhla referenda a samozřejmě tam on nebude chtít ztratit tvář. Prostě ta situace se měla vyřešit tehdy, ale protože kam? Západ usoudil, že jaksi Evropa není dostatečně zničena, tak samozřejmě Zelenský dostal zákaz dále pokračovat. A říkám, je to únik informací, nebo je to rozhovor, asi 4-hodinový rozhovor, kde to uvádí bývalý izraelský premiér, kde dá se to stáhnout na YouTube. Ten rozhovor je veden v hebrejštině, nicméně má anglické titulky, to znamená, je možný, každý si to může stáhnout, každý si to může nějakým způsobem ověřit tyto informace. Skutečně prostě nedošlo k zastavení války díky tomu, že bylo tlačeno na Ukrajinu, aby válku nezastavila. Je to tak, on navíc teďka žádal Spojené státy o Zelenský, myslím, o letadla. A já jsem se dozvěděl, že Slovensko jim nabídlo ty své MiG-29. A nevím, jak se na to bude tvářit Ruská federace, protože to už je přímý, no tak to je jedno, jestli jsou to letadla nebo tanky, ale co říkáte na to, že oni chtějí se zbavit všech letadel, které mají, to jsou ty 29, a poslat je tomu Zelenskému v podstatě tak, aby byli sestřeleny, protože ukrajinské letectvo už fakticky neexistuje. Tam jde o to, že Heger to na parlamentní půdě na Slovensku obhajuje tím, že de facto tím posiluje obranu Slovenska, protože modernizuje slovenskou výzbroj. Takže on to před poslanci zdůvodňoval tak, že my dáme Ukrajině šrot, který může ještě využít, a my za to koupíme něco novýho. A dával tam v tom rozhovoru s těmi poslanci, tam dával vzor jako za příklad poslání TS-300, která pro Slovensko už byla údajně nevyužitelná, a že za to dostali ty patrioty, kteří jsou jakoby lepší. Jo? Takže takhle nějakým způsobem to Heger obhojuje. Já se domnívám, že Ukrajina asi v současné době jediný, co může vzít, jsou ty 29, protože na to bude mít nějaký vycvičený piloty. Ale samozřejmě při střetu s letectvem Ruské federace to asi moc velký význam mít nebude. Navíc samozřejmě jedná se o eskalaci konfliktu. Tu eskalaci může Západ kdykoliv jaksi přepísknout. Vy teďka to odhalení amerického novináře o pachatelích teroristického útoku proti plynovodům. Ano. Mimochodem ten novinář, to opravdu není lecak někdo, to byl člověk, který odhalil My Lai, to znamená de facto ty vietnamské lidice, kdy poručík William Kelly povraždil asi 500 vesničanů a byl potom souzen za vraždu 109 lidí, který mu nějakým způsobem prokazovali. To bylo v roce 68, tohleto se stalo někdy v dubnu 68, ta masová vražda de facto zopakoval to, co Němci udělali v Lidicích nebo v Jevoříčku nebo v Oradůru. A skončilo to tak, že nejdřív bylo odsouzen na 20 let, pak na 10 let a pak vlastně za 3 roky pustili nějaké vězení nebo něco podobně, že se mu de facto za tuto masovou vraždu nic nestalo, tak jenom aby bylo každému jasný, jak funguje ta justice u těchto válečných zločinců. A takže tento novinář právě odhalil tento zločin, pak to byl tento novinář odhalil, nebo velice se zasloužil o odhalení aféry Watergate, která vedla k rezignaci prezidenta Richarda Nixona za nezákonné odposlechy v sídle demokratické strany. Ten objekt se jmenoval Watergate, proto od té doby je to aféra Watergate. Takže a tento člověk nebo tento novinář nikdy nezveřejnil nesmysl. To znamená, není důvod, aby na závěr své kariéry, bude mu 90, tak aby na závěr své kariéry zveřejnil nesmysl, a on velice podrobně popsal, jak k tomu teroristickému útoku na ty plynovody došlo, jak kdo k tomu dal rozkaz a jak to fungovalo. To znamená, víceméně on de facto řekl to, co víme od toho srpna, nebo kdy se to stalo,
Ale všichni to víme, ale nebyly proto jako důkazy a samozřejmě to, že to víme, neznamená, že jaksi je to prokazatelné, teď nějakým způsobem se to stalo prokazatelným, je otázka, jak na to zareaguje Rusko a otázka je samozřejmě, zda to načasování nebylo nějakým způsobem ovlivněno třeba i americkou, nějakou americkou strategií, že by chtěla Rusko k něčemu vyprovokovat. Jo? To samozřejmě možná spekuluju víc, než bych měl, ale došlo k řadě provokací Ruska, kdy prezident Putin se stává terčem kritiky za málo razantní vedení války. Minule jsme hovořili o Duginovi, který de facto vyhlašuje tu svatou válku a tu vyhlašoval díky tomu, že ne by byla vynikající ruská propaganda, která by podněcovala ruské vlastenectví, ale protože Hollande a Merkelová nějakým způsobem se doznali k podvodu na Rusku ve vztahu k minským dohodám. To samozřejmě eskalovalo tím, že začalo běhat video, kdy tentýž podvod přiznal bývalý prezident Ukrajiny Petro Porošenko a zase unisono říkal, my jsme víceméně vás Rusové podfoukli a Minsk nikdy jsme nemysleli vážně, akorát jsme chtěli těch 8 let na to, aby jsme se na vás vyzbrojili. Takže pochopitelně to Rusové nesou velice těžce a samozřejmě to nesmírně podnítí ruské vlastenectví u obyčejných Rusů, ne? Ta vládnoucí garnitura samozřejmě ví, že dohoda se Západem současným má pro Rusko hodnotu jako dohoda s Ribbentropem a Hitlerem. Že jo? To, oni jsou, ale ten prostý Rus, který samozřejmě čte ty noviny, tak tomu by to musela ta ruská propaganda poměrně těžce vysvětlovat a ne vždy by se to podařilo. A v současné době prostě, když to ten Západ řekne sám, že prostě jsme nepřátelé a jdeme vám po krku, tak ten prostý Rus to pochopí a samozřejmě bude nějakým způsobem chtít eskalovat tu válku. Další věc, 31. ledna došlo pod záštitou Evropského parlamentu ke konferenci, která se zabývala dekolonizací Ruska a ta dekolonizace tam byla prezentována jako Rusko není národ, Rusko je koncentrák, jako jakýsi žalář národů. A to Rusko se musí jakoby rozpadnout. To znamená, my to ještě... Takže tam chyběl ještě muž s knírkem, který by tam rozdával vstupenky na vojenskou přehlídku na Rudém náměstí. Jo? Ano, ano. A pochopitelně ti Rusové to samozřejmě zase nemusí na to mít žádnou propagandu. Stačí, když jim prostě ruský média zprostředkují prostě přímý přenos toho jednání v Evropském parlamentu, aby ten ruský občan věděl, co mu hrozí, aby věděl, jak je ohrožena jeho zem a aby věděl, co má pro to dělat. Takže otázka je, jestli to ten novinář zveřejnil proto, že je tak dobrý investigativní novinář, byť v tom vysokém věku, anebo jestli mu to někdo podhodil, tu informaci, aby zveřejnil, aby eskaloval napětí ve vztahu s Ruskem a aby k nějakému tomu válečnému konfliktu třeba toho globálního rozsahu skutečně došlo. To si nedokážu vysvětlit, nejsem vojenský expert, jo, zdůrazňuji, že spíš mě zajímá ta bezpečnost, ale ty vysloveně vojenské záležitosti nekomentuji, protože neumím. Tam je potřeba, já nevím, pana generála Števce nebo někoho se zeptat, ale prostě tato koncentrace propagandistických aktivit Západu, které posilují vlastenectví a jaksi vědomí ohrožení v prostých Rusech, je pro mě fascinující. Musí mít za sebou něco prostě, jako přeci nemůže být ten Západ tak úplně debilní, aby víceméně zvyšoval morálku v Ruské federaci tímto způsobem. Ten novinář se jmenuje Samuel Hash. Ano, vím. A je mu 86 let a je to mimochodem několikanásobný držitel velice prestižní Pulitzerovy ceny za novinařinu, právě za ty investigativní práce. A on je v tom článku uváděl, že to má z míst, které jsou velmi dobře informované, ale nesmí je jmenovat. Jo, protože kdyby tam napsal, že to má od CIA, tak by se tam stalo zemětřesení, že jo? No ne, jasně, ale tam jde o to skutečně, jestli mu to dali proto, že
si ho natolik váží a jestli ten, ty pracovníci, ty zpravodajské služby mu to dali proto, že chtějí, aby svět znal pravdu o americkém zločinu, a nebo jestli mu to dali proto, že někdo rozhodl, že bude eskalovat napětí s Ruskem. To je, ano, to je taky možné, jo, že to tak je bylo... já jsem v žádném případě toho novináře nespochybnil, říkám, nikdy nezveřejnil nic, co by se neukázalo jako pravda. Ale proč mu to dali, proč to získal, jestli je tak dobrý, anebo jestli tady udělal tu službu, že my mu dáme pravdu, teď načasovanou, abychom eskalovali napětí k něčemu. Jo, protože říkám, ta konference v tom Evropském parlamentu, která byla 31. následovala rezoluce v Evropském parlamentu opět protiruská a opět velmi provokativní. A zase, když si ji prostý Rus přečte, tak je mu jasný, že má vzít do ruky samopál a má si natáhnout maskáče. Prostě tam z toho prostě jako pro normálně myslícího Rusa z toho není jiný východisko. Takže proč to ten Západ dělá, proč eskaluje tenhle ten konflikt tam způsobem? Další problém samozřejmě jsou německé tanky. Pro Rusy neuvěřitelná symbolika. Vladimír Putin v projevu to připomněl, bylo výročí Stalingradu, takže připomněl samozřejmě, že zase hrozí, že proti Ruské federaci nebo proti Rusku na ukrajinské půdě pojedou opět německé tanky. A opět to neuvěřitelně posílí samozřejmě to ruské odvolání a ruskou touhu po vítězství. A mimochodem dneska na ruských serverech vytekla informace, že ruská Duma projednává další kolo mobilizace. Takže říkám, eskalace je, přesně jak jste v začátku zmínil obavu z války, tak obava jaksi velmi oprávněná. A pochopitelně ve chvíli, kdy ta válka bude taková, že bude pro Ruskou federaci konvenčními zbraněmi nezvládnutelná, tak ta jejich doktrína je naprosto jasná, tím pádem náš osud je naprosto jasný. Ano, on to říkal hned na začátku toho konfliktu, jak Vladimír Putin, tak Sergej Lavrov, jo, že každý stát má při napadení svaté právo využít všechny zbraňové systémy, které má k dispozici. Ale důležitý fakt je tam ten, že jsem se dočetl, že se vyhlásilo podobně jako při druhé světové válce, takže se vyhlásila svatá válka, vlastenecká válka. A to na to hodně Rusové slyší. No je to právě to, ono to souvisí i s tím trošku tím pravoslavím, který tam nějakým způsobem drží ten Dugin a lidi kolem něj. Ta svatá válka, my jsme to brali, nebo jsem o tom zmiňoval minule, to bylo právě v rámci toho, já nevím, jestli propagandistické chyby nebo propagandistického úmyslu toho doznání Merkelové k tomu, že Rusko bylo podvedeno opět. Jo? Rusko bylo podvedeno závazkem rozšiřování NATO, Rusko bylo podvedeno, nebo bylo infiltrováno, pak byla infiltrována Ukrajina, pak tam byl jeden puč v roce 2004, pak další puč v roce 2014, pak tam pozabíjeli nějaký lidi, pak tam bylo víceméně zneužito toho ukrajinského nacionalismu, to znamená, oni de facto jako využili ty fašisty, prostě ten globální organizovaný zločin, který víceméně se tam snažil nějakým způsobem tu moc dostat, a až v tom roce 2014 si tam dosadil ty svoje loutky, které tam nějakým způsobem působí do teďka, a Zelenský tam hraje nejlépe placenou roli svého života. Že? Takže to je ta katastrofa, která je víceméně v podobě té eskalace té války, že ten Západ samozřejmě na jednu stranu eskaluje válku na Ukrajině, dodává nejrůznější zbraně Ukrajině, zakazuje Ukrajině se bavit o míru, viz Johnson a jeho šaškovský vystoupení v Londýně, v Kyjevě, a na druhou stranu propagandisticky vysvětluje Rusům, že Putin vede tu válku nedbale, že ji vede příliš mírně, že je potřeba přitvrdit a že se jedná o válku, kdy se rozhodne o jejich životech, o jejich vlasti, o tom, zda budou otroci, to znamená, že to je pro ně válka, kterou nesmí ztratit. Takže eskalace války a
je to bohužel v režii Západu. To znamená, Rusové si nevymysleli konferenci v Evropském parlamentu, Rusové nenatáčeli klipy o tom, že jsou podvedeni a Rusové samozřejmě si ten plynovod nevyhodili, což konec konců dá rozum. Vždycky, když se něco stane, tak se ptáme, v čí prospěch. Ano. My už jsme hovořili o tom, že tady už se mluvilo, tady naposledy to mluvil v té televizi, ten poradce, taková šedá eminence generála Pavla a agencia jej, protože to je všeobecně známý Petr Kolář, který tam v té televizi řekl, že já jsem viděl to video někde na internetu, že zkrátka není, bude vyhnutí, že budeme muset mít i státy Kyjevské dohody posílat své lidi Ukrajině pomoci. Něco podobného prohlásil i slovenský premiér v demisi Heger. Jak to vidíte, tohleto prohlášení, že oba dva vrcholní představitelé hovoří už, řekl bych, skoro otevřeně o tom, že se uvažuje o vysílání českých vojáků do války, která není naše? No, ona naše je, protože pochopitelně ta válka je především o zničení Evropy. Takže to je válka proti nám v první řadě, pak teprve proti Ukrajině. Že? To je Ukrajina je tam bohužel ten spotřební materiál, ty Ukrajinci, kteří jsou tam vražděni. Ale takhle, bereme to tak, že žádní vrcholní představitelé nejsou. Jsou to loutky, které plní pokyny. Jestliže někdo má v americké zpravodajské službě nějaké postavení, mimochodem zveřejnil to americký tisk někdy v roce 2008 o tom, že jest jaksi pracovníkem americké zpravodajské služby, bylo to vztahu k nějaké Kubě, k nějakým diverzním akcím na Kubě, tak pochopitelně plní pokyny, říká to, co dostane do scénáře, a jako neřešme, že něco rozhodují ty lidi. Takže oni udělají to, co se jim řekne. Jestliže někdo rozhodne z těch loutkovodičů, že válka bude a že tenhle ten prostor nějakým způsobem existovat přestane, tak se to tak stane a je to v celku, jak to ty loutky zařídějí. No tak tam je samozřejmě otázka, do jaký míry ta která loutka bude mít vlastní rozum, protože třeba bereme to tak, že říkali jsme, že smlouvu o pobytu nějakých cizích vojsk musí schvalovat parlament. Parlament je 200 lidí. Každý z těch 200 lidí bude mít 5 lidí, na kterých mu záleží, tak to už máte 1000 lidí. Pak jsou tam nějaký asistentky, které třeba jsou tam nějaký osobní vztahy a podobné věci, tak už vám to narůstá na 1500 lidí, jenom tohleto. A to už jsou 3 letadla C5 Galaxy, který by měli v případě toho, že dojde k tomu nejhoršímu, jenom tyhle lidi evakuovat do nějakých skalistých hor, do nějakých bunkrů 100 metrů pod zemí a tam jim zajistit 5 let života. A to samozřejmě se nestane. To jako, i když jim to někdo slíbí, tak samozřejmě to nedrží a rozumný člověk to ví, že se to nestane, že ten slib nebude naplněn a že oni jsou také spotřebním materiálem, stejně jako my všichni. Takže je to potom samozřejmě věcí sebezáchovy každého toho jedince, jestli najde tu odvahu dřív, anebo jestli se teda bude podílet jaksi tou kolaborací na vlastní záhubě. Jo? To je potřeba nějakým způsobem, aby si každý potom z těch příslušných funkcionářů zvažoval, pro co hlasuje, jak funguje. Co se týče toho Hegera, to je samozřejmě problém. Je to premiér v demisi, to znamená, měl by zachovávat maximální dekorum. Mně přišlo video, které zachycuje rozpravu ve výboru Slovenské rady, slovenského parlamentu, s nějakým europoslancem, jehož jméno si nepamatuji, a europoslanec se Hegera ptá, do jaké míry bude Ukrajina podporována, jestli bude nějaký strop té podpory a jestli budou vysíláni slovenští vojáci do války. A to video bylo velmi podezřelý, nicméně samozřejmě v tom videu zazní Hegerova odpověď, jako co se na to ptáte, samozřejmě, že budou a my o tom nerozhodujeme a podobné věci. Takže jsem nelenil a protože to video se mi zdálo cinklý, tak jsem hledal na slovenských stránkách oficiální video záznam z té besady na té půdě toho parlamentu. Našel jsem ho. To video bylo zkráceno, co chodí po lidech, nicméně bohužel, a říkám potrhuju, bohužel, Heger to skutečně řekl, že samozřejmě
vyslat. To znamená, ale samozřejmě i na Slovensku mají pravidla pro vysílání vojáků, to znamená, musí to tou Národní radou projít. Já se domnívám, že na Slovensku, pakliže se dožijeme toho léta, kde na Slovensku budou volby, tak by si slovenští občané, na rozdíl od našich občanů, kteří bohužel mi připadají všichni jako ovce, nebo z velké části jako ovce, tak si snad slovenští občané tohleto video přehrají a dojde jim, koho mají volit. Nebo respektive, koho volit nemají. Ale říkám, je to, ta doba jde rychle a do léta je ještě hodně času. Takže nemusí se toho na tom na Slovensku ani dožít. Nicméně na Slovensku jsem prožil své čas svého života, mám Slováky rád a doufám, že se dožijí, protože a na druhou stranu ve chvíli se nedožijí Slováci, nedožijeme se ani my. Takže tak, jo, takže jako bohužel to video je autentický, který chodí, který nebo je zkrácený, ale ne obsahově, to znamená, skutečně Heger tohle to řekl. Otázka je samozřejmě, do jaké míry byl pod vlivem kokainu při tom jednání, že jo, do jaké míry je ten člověk psychicky způsobilej. I u nás máme prostě politiky, kteří jsou jaksi psychicky na tom velmi špatně a intelektuálně jsou na tom ještě hůř, viz dopad rakety do Polska, že jo, a tady to vyhlašování války s hysterický, že jo, který tady bylo. Až se, když se probudil dědeček Biden, tak samozřejmě to bylo všechno zase jinak. Takže tak, no, takže jako ano, Heger je riziko, náš parlament, náš senát, náš prezident, nový, budoucí, nastupující, je extrémní riziko a buďme rádi, že jsme si prožili to, co jsme si prožili a buďme připraveni, že ten náš život prostě nějakým způsobem může skončit. No. Jdeme na další nebezpečí. Málo kdo si to uvědomuje. Popravdě řečeno, ani já jsem si to neuvědomoval. Přivedla mě k tomu Soňa Zikundová. Mluvím o tom dvoj- až trojnásobném zvýšení daně z nemovitosti. Je spousta fabrik, které zavírají provozy, protože to energeticky nemůžou unést. Ale i z těch nefunkčních hal budou muset platit dvoj- až trojnásobné zvýšení daně z nemovitostí, protože i za fabriky se platí. Vidíme to tady u nás na Kladně, kde už tehdy, když byly ty daně z nemovitostí v podstatě nízké, tak tady, když skončila poldovka uměle a podle nařízení Evropské unie, tak většina těch hal šla k zemi. Právě proto, aby se nemuseli platit daně s nemovitostí. Teď, jestliže to zvýšejí dvakrát, třikrát, fabriky mají problémy a budou muset zavírat. Například Škodovka jede v Mladé Boleslavi i v Kvasinách už ze tří směn pouze na raní. To znamená, že to je velice omezený. Vy jste sám říkal Kolíně, že se uvažuje o tom, že to zavřou. Tak tady bude problém i s těma budovama, s těmi fabrikami. Protože já jsem přesvědčen o tom, že ty firmy, než aby platili do státního rozpočtu naprosto nesmyslně vysoké daně z nemovitostí za nevyužívané nemovitosti, takže to radši zbourají a nezbyne nás tady už vůbec nic, na čem bychom někdy v budoucnu, pokud se toho dožijeme, mohli vůbec začít znova budovat normální stát. Jak to vidíte vy, pane Skalický, jako bezpečnostní expert? Není to velké nebezpečí pro naši budoucnost tohleto, a to se bude dít? Na to bych si vsadil, jakože nikdy nevsázím. Tady je otázka, jak velké to zvýšení daní bude. Já jsem četl jaksi radu v uvozovkách expertů, kteří radí, aby byla daň z nemovitostí zvýšena 25krát. No. Dali to na papír, nestedili se, vyšlo to v mainstreamu. Takže je otázka, jestli to bude zvýšeno těch 25krát, 10krát, 5krát, nebo jak vy jste říkal, 2krát až 3krát. Samozřejmě pro řadu lidí to bude likvidační. Já jsem svýho času mluvil s člověkem, který jaksi reemigroval zpátky z Austrálie, kde k něčemu podobnému došlo a kde to funguje tak, že víceméně nechávají ty lidi jakoby dožít s tím, že ten barák po jejich smrti propadne. To znamená, je to víceméně přebírání těch nemovitostí do rukou nějakých
korporací, které nějakým způsobem mají zájem ovládat, nebo které přerostly státy a které víceméně mají ambice, jak si globálně tu planetu ovládat. Hovoří se o BlackRock, o State Street. Něco podobného se samozřejmě děje na Ukrajině, kde ten majetek právě tyto korporace nemovitý přebírají a stávají se jakoby nadnárodním vlastníkem těch ukrajinských výrobních prostředků, zejména půdy. Takže je možný, že nás samozřejmě tohle nějakým způsobem bude čekat. Zase je mi to líto, občan v uvozovkách ovce se proto takto rozhodl, volil tak, jak volil, ponese důsledky. Takže pochopitelně proti tomu stojí druhý názor, který říká, že ta vládnoucí garnitura sama ty nemovitosti vlastní a nebude chtít nějakým způsobem si té svoje rozpočty zatížit, takže tam bude nějaký kompromis, budou hledat nějaké cesty, aby třeba ty svoje nemovitosti osvobodili, nebo aby to nějakým způsobem prostě udělali tak, aby to peklo, který připraví těm občanům tady v této zemi, tak aby na nějakým způsobem nedopadalo. To jsem zvědavý, jak to samozřejmě dopadne, protože zase je to daňový zákon, to znamená, opět musí to vzejít pravděpodobně jako vládní návrh nebo jako poslanecký návrh do sněmovny. Pak, když to bude poslanecký, vláda se k tomu vyjadřuje, poslanecká sněmovna o tom hlasuje. Byť to není ústavní zákon, takže tam není potřeba 120, ale občan se to dozví, občan může jít manifestovat, občan může telefonovat, občan může navštěvovat poslance v jeho kancelářích a něco s tím dělat. Na druhou stranu bereme to tak, že to hospodaření té vládnoucí garnitury je naprosto absurdní, je naprosto šílené, zadlužuje neuvěřitelným způsobem budoucí generace. Jestliže skončíme letošní rok se 400 miliardami korun, ta dluhová služba nějakým způsobem zase jak se výrazně zakousne do těch rozpočtů dalšího každého období. Takže něco se s tím rozpočtem dělat musí. Pochopitelně to, co říkal pan Fiala třeba na 25. kongresu ODS, kdy se choval jako slušný člověk, kdy kritizoval Evropskou unii, kdy označoval eurounijní výmysly jako nesmysly, tak samozřejmě, kdy odmítal, ještě v roce 2021 ve volební kampani odmítal jakékoliv zvyšování daní, jakékoliv prostě ohrožování životní úrovně občanů a víceméně tímto podvodem se dostala ten pěti slepenec k moci, tak říkám, je to na občanech, že občan prostě to udělal tak, jak to udělal, naházel to, zacházel s těmi hlasy, které měl, což bylo asi to nejcennější, co měl v ruce, tak zacházel tak, jak zacházel, takže teď ponese důsledky a říkám, já už jsem minule říkal, že tady vidím možná jako konec dějin této země, protože tady skutečně jde všechno tak rychle do k čertu, nebo jak to nazvat, že jo, slušně, že je možný skutečně, že i ten nemovitý majetek přejde do rukou nějakých nadnárodních korporací, které si objednají víceméně tuto formu vyvlastnění toho majetku tím, že se proce naroste ta daň z nemovitostí a třeba může být i daň z polí, to znamená, nevyplatí se pěstovat na polích toho obilí, protože ta nebude tak vysoká, že pochopitelně ten výnosy na to nebudou stačit a dojde ke změně toho vlastnictví tady. To všechno je možné a s touhle vládnoucí garniturou skutečně jako je možný úplně všechno. No to nejste daleko od pravdy, protože podívejte se, kdo je největším vlastníkem půdy ve Spojených státech. Gates. Bill Gates. Přesně skupuje. Tak, to znamená, a ve chvíli, kdy ovládá půdu, tak ovládá potraviny. Ano. V současné době samozřejmě potravinová krize je uměle vyvolávána. Podívejme se na Holandsko, kde se vybíjí zase na požadavek toho globálně organizovaného zločinu pod nějakým náboženským plaštíkem, nějakého oteplovačského náboženství nebo nějakého metanového náboženství nebo nějaké jiné prostě církve, tak se tam vybíjí dobytek. Něco podobného bude zasahovat Německo,
k nám to dojde taky, to znamená, vytvoří se víceméně problém v potravinách, vytváří se atmosféra strachu. Teďka WHO svolává nějakou poradu zase kvůli Marburku, který se objevil asi 9 případech v Africe. Máme tady další věc, máme UFO, to znamená, teď samozřejmě se spekuluje o tom, co se sestřelilo v tom Ohio, že jo, takže, nebo Utahu, nebo kde to bylo, to spadlo toho jezera, takže tam samozřejmě bude další nahánění strachu, další vytváření přichod, další vytváření nějakých šílenství. A už jsem taky dostal informaci, že by v roce 2024 se měla fiktivně víceméně vyvolat invaze neexistujících mimozemšťanů s cílem prostě tady víceméně vytvořit globální diktaturu, která by jakoby chránila proti té neexistující invazi a samozřejmě nějakým způsobem jaksi si vynutila tu poslušnost planety. Takže samozřejmě to může být nějaká fikce nebo nějaký výmysl, ale samozřejmě může to být nějaký reálný plán. Předpokládám, že teďka všechny počítače, které má k dispozici ten globální organizovaný zločin, vyhodnocují reakci lidí, reakci na sociálních sítích, jak se lidi projevují, jak mezi sebou hovoří právě o těch případech toho fiktivního sestřelování těch neidentifikovaných letejících předmětů, jak se chovají a jestli je možný nějakým způsobem asi tohle rozvinout pro nahnání strachu lidem a pro nějaké simulování nějaké mimozemské invaze. Já samozřejmě se tomu trošičku směju, protože představa, že sem letějí mimozemšťani z nějaký galaxie, nějaký miliardy kilometrů v nějaký speciální technologii, aby tady nějakým způsobem nás zkoumali, nebo aby tady přistáli, nebo aby tady něco prostě prováděli, načerpali energie, nebo si odvezli nějaký materiál. A Biden, stařičký Biden, senilní, vyšle, nebo respektive někdo jeho ústy vyšle stařičkou F-16 se stařičkou raketou, která je mírně modifikovanou raketou, kterou vymysleli staří Číňané před 2000 lety na ohňostroje, s podobnou pohonou látkou, když tam byl černý prach a taky něco jiného, ale prostě je to na tomhle principu, to funguje a to letadlo prostě k tomu předmětu přiletí a sestřelí ho, tak to ještě to je jako, jo, to prostě kdo tomu věří, tak skutečně už musí být jako hodně poškozený, to je spíš na pana doktora Davida, psychiatra, ptát se ho na to, proč na tohle sto lidi jdou. Mě třeba fascinuje jedna věc. Máme zprávy, máme tu ty Seznam zprávy a Fórum 24 a prostě tyhle ty nejhorší hrůzy proti českou televizi, proti českou televizi, a ty nás zavlažujou od toho února, nás zavlažujou informacema. Rusům došla nafta, Rusům došly potraviny, Rusům došla munice, Rusům došly lidi, Rusům došly rakety, Rusům ukradli uniformy nebo rozprodali si uniformy a já nevím, všecko. To jde furt dokola. Rusové mají obrovské ztráty, takže očekávám, že česká televize přinese reportáž z Moskvy, jak 50 nahých ruských vojáků brání Kreml s klackama v ruce, protože už nic jiného nemají. A jestli to není, jestli tato reportáž faktická neexistuje, tak doprčit z práce, jak může někdo tomu věřit, těmhle médiím. To přeci není normální. Nevím taky, ale jak je vidět, tak to funguje, protože troje volby za poslední rok a půl nám ukázaly, jak to krásně na ty lidičky funguje. Každý chce věřit tomu, nebo každý věří tomu, v co chce věřit, aby se stalo. To znamená, ten, kdo třeba v tom ukrajinsko-ruském konfliktu je na straně Ukrajiny, tak hltá to, co mu dává ten Seznam a ta česká televize, ale hltá to dokola, ale ku podivu nevím, co se mu děje v té hlavě, že mu nepřijde blbý, že to je furt dokola a pořád teda ten výsledek, že by teda prostě ta Moskva padla, tam není. Jo? To samý ten, kdo zase věří v to vítězství toho Ruska, má rád ty Rusy, tak opět, že jo, hltá ty informace, ale pořád ten Kyjev prostě je ukrajinský a zase ty informace jdou pořád dokola a
a prostě vidíte, ta dezinformační kampaň Ruské federace je samozřejmě daleko slušnější a mírnější a neříká, že teda Ukrajincům došly potraviny a neříká, že Ukrajincům došly uniformy, nebo ukradly uniformy. Takže je to o té psychologii, která je prostě šílená, že někdo se spálí mnohokrát a přesto věří. Konec konců máme to v těch alternativních médiích, máme alternativní média, která jsou provařená tím, že neustále dokola zveřejní pitomosti, které se nikdy nepotvrdí, které se vždycky vyvrátí. Ty lidi, co posílají to mailama, vždycky se zesměšní a oni to udělají znova. Oni ty média prostě neškrtnou nebo nezasadějí si to do kolonky vtipy pro pobavení nebo prostě jedna paní povídala. Ne, oni to skutečně znovu tomu alternativnímu médiu, které já se domnívám, že ty dezinformace musí vyrábět ten, kdo ty dezinformace chce odhalovat, že to je spojený, že to je prostě jedna parta, jo, ale prostě to dezinformační médium, který prostě nějakým způsobem poškozuje ten život jaksi mezi náma zveřejně ty nesmysly, tak taky ho neškrtnou prostě. Nevím, nerozumím tomu. Vy jste bezpečnostní technik, pane, nebo expert, pane Skalický, tak víte jasně, líp než já, že velké množství těch alternativních médií vlastně alternativními médii nejsou, protože jsou ovládána těmi patřičnými úřady, které mají tu alternativu diskreditizovat. Ano, přesně tak, ale říkám, je to o tom, že existuje pravidlo, to pravidlo existuje v obchodě, to říká, že 80% obratu vám dělá 20% klientů. Jo? 80 na 20 to vám na každém obchodním školení řeknou. A pro jakousi dezinformační činnost, zpravodajskou činnost, diverzní činnost, psychologické operace, platí pravidlo, že jestli chcete úspěšně lhát, tak musíte dát říkat 80% pravdy. A potom těch 20% lží, který nějakým způsobem ten dezinformátor tam zakomponuje, se ztratí, že to úplně nestratí věrohodnost. Ale my máme v uvozovkách alternativní média, který to mají v obráceně, který tam dávají 80% manipulací a nesmyslů a přesto ty lidi prostě to neškrtnou. Jo? To je to, co prostě, že ani to pravidlo prostě 80 na 20, když teda někdo chce lhát programově, je to médium řízený nějakou zpravodajskou službou skutečně a mělo by mít úroveň, tak tam musím nějakou tu pravdu dávat, která bude ověřitelná, aby to bylo věrohodný. Jo? Ale jo, prostě tady u tohle ani tohle neplatí a stejně ty lidi prostě si z toho tu legraci nedělají a stejně se mi stane, že mi prostě přijde od kamarádů nějaká pitomost těchto médií a já jim říkám, hele, proč to posíláš dál, proč jsi to neověřil? No já nevím. Protože to je práce, ono to je jednodušší kliknout. Je to práce, ale hlavně tam je problém jiný. Je to informace, který chce on věřit. To je vys ten Orbán, že jo? Maďarsko vystupuje z Evropské unie. Ano, to znamená. Každý, kdo má plný zuby, šílený, zlodějský, skorumpovaný Evropský unie, korupce s vakcínama, ničení ekonomiky, ničení oteplovačský náboženství na zničení Evropy vůbec jako takový a k tomu ještě další ty korupční vazby, který to vládí. Takže pochopitelně každý normální člověk je nabuzený a samozřejmě přeje si, aby tohle skončilo. To znamená, když dostane informaci, že to někdo končí, že třeba ten Orbán odchází, tak on té informaci chce věřit a ta jeho chuť tomu věřit a to jeho chtění tomu věřit mu zatmí ten rozum, který mu by mu měl říct, hele, bacha, to smrdí, podívej se na maďarský tisk. Tak, pane Skalický, máme 20. hodinu, budeme si dáme si přestávku a vyvážení, přátelé, můžete na pana Skalického psát dotazy, připomínky na telefon i SMS-kami na telefon 731 720 756. No a po přestávce ve 8:45 můžete i volat. A já tady mám ještě jedno téma, který v krátkosti probereme. A to je od pana Stanjury. Určitě se to dneska četl, pane Skalický. Jak chce pokutovat lidi, kteří nechodí na pravidelné preventivní lékařské prohlídky. Takže o tom bychom si popovídali krátkosti ještě po přestávce, ano?
Jo, děkuju, budu se moc těšit. Ve čtvrt na 9 zase naslyšenou, díky. Krásně. Zůstaňte připojený. Díky. Je po přestávce a já volám pana Jana Skalického. Slyšíme se, pane Skalický? Ještě jednou dobrý večer vám i posluchačům, slyšíme se. Slyšíme se velmi dobře, tak ještě jednou dobrý večer i vám. Tak ta slíbená otázka, co na to říkáte, pan Stanjura, dneska jsem četl, že se rozhodl, že by měli být pokutováni čeští občané, kteří nechodí na pravidelné preventivní prohlídky. V tom článku dále napsali, že Češi jsou velmi v tomhletom směru velmi jako poslušní nebo řekl bych rozumní, že chodí. A chodí tam jenom Němci, tam chodí daleko víc na ty preventivní, ale jinak ne, jinak nikdo. A navíc my máme výrazně méně lékařů, než mají všude okolo. Tak co na to říkáte, že nás chtějí pokutovat, že nechodíme na preventivní prohlídky a navíc by pokutovali zdraví lidi? No, já to vidím jako poměrně velký problém právě s tou kapacitou lékařů, protože když potřebujete vyměnit kloub, tak si na to počkáte třeba rok. Ano. Když potřebujete vyšetření, teďka jeden, došel ke mně případ, že jeden člověk dostal zánět jaksi na tváři a lékaři v pražském Motole ho objednali na ultrazvuk nebo na nějaké vyšetření skenovací za 4 měsíce. Takže pochopitelně ta nemoc jaksi progradovala takovým způsobem, že skončil na nějaké urgentní chirurgii a byl operován a podobné věci a kdyby měl čekat ty 4 měsíce, tak samozřejmě mohl i zemřít. Ano. Takže nedomnívám se, že jaksi naše medicína má tyto kapacity jaksi k dispozici, má volné, navíc samozřejmě máme tady těch více jak 600 tisíc Ukrajinců, další cizince, to znamená, i ti čerpají lékařskou péči a využívají ty kapacity lékařů. Máme obrovský problém třeba v rámci stomatologie, kdy ani pojišťovny, které jsou k tomu zákonem povinny, vám nenaleznou stomatologa, lékaře v nějakém rozumné vzdálenosti, aby vás ošetřoval. Takže spíš si myslím, že tady docházíme do situace, že jaksi podmínkou pro to, aby tady v této vládnoucí garnituře mohl někdo vykonávat k svoji funkci, je absolutní neznalost problematiky. Ano. Takže víceméně absolutní ignoranství, jaksi absolutní diletantství a ať jaksi je mi pan ministr sympatický, tak se domnívám, že ani ty finance, ani to zdravotnictví jaksi mu nesedí a dělat by to neměl, jo? Že by byl asi platný někde jinde a neměl by se asi k těmto věcem vyjadřovat. Jinak samozřejmě, co se týče toho zdravotního systému, já jsem pravičák a říkám, že samozřejmě ten všeobecný zdravotní systém, kdy všichni dostanou všechno, ať si platí nebo neplatí, jako úplně dobře není a že každý by měl nějakým způsobem mít schopnost regulovat to svoje zdraví, kolik do něj bude chtít dávat a jakou péči za to bude chtít a že by si to měl nějakým způsobem mít schopnost ovlivnit. U nás neexistuje zdravotní pojištění, protože to je zdravotní daň. Ano, jo? Ano. My platíme zdravotní daň jako formou daně z příjmu, takže je to všechno špatně ve chvíli, kdy jak si bych chtěl třeba lepší lékařskou péči, tak bych měl možnost asi si platit víc s tím, že budu mít v té nemocnici lepší jídlo, budou mi jaksi poskytnuty dražší léky. Samozřejmě a nemůže to skončit v tom, že někdo umře před branou nemocnice, jako se to děje ve Spojených státech. Jo? Ale prostě asi bych pro nějakou tu spolučast toho pacienta byl. Vůbec mi třeba nevadilo, že za pohotovost se platila 100 Kč na svého času, pak se to slavnostně zase zrušilo a tak dále. Protože ve chvíli, kdy je mi skutečně zlé, tak tu 100 Kč rád dám a ve chvíli, kdy se mi nechce čekat u obvoďáka, a jdu si na pohotovost, protože jsem byl líný a nechtěl jsem čekat u obvoďáka, využiju ty k tomu noční hodiny někde v nemocnici, tak zase ta 100 Kč tomu lékaři prostě toho poplatku náležela, podle mýho názoru. Jo? A kam mohou mě posluchači za to kritizovat, ale prostě každý by měl mít možnost nějakým způsobem se rozhodovat, jestli si koupím lahev rumu, anebo jestli raději zaplatím lékaři za nějakou lepší péči, abych to zdraví měl lepší. Takže spíš to beru jako diletantství, tento
výrok, než jako vážně myšlenou, jaksi vážně myšlený návrh nějaký legislativní. A samozřejmě zase by se muselo nějakým způsobem sahnout do toho zákona o tom zdravotním pojištění, ale říkám, bohužel u nás to není pojištění, u nás je to zdravotní daň. Je to zdravotní daň, ano. Tak jdeme na dotazy vás, posluchačů, první. Dobrý večer oběma pánům i posluchačům. Může pan Skalický prosím jmenovat nějaká seriózní alternativní média? Děkuji za odpověď, Jiří Langmajer z Kladna. No, já vystupuju zde na Svobodném rádiu, který samozřejmě považuji za seriózní. Kdybych ho nepovažoval za seriózní, tak bych odmítl nabídku. Pak velmi, velmi pečlivě sleduji a propaguji, dá se říct, konkurenci Svobodnému rádiu, doufám, že mi to nebudete mít za zlý, to je Incorrect.cz, to je pan František Kubásek, je to zejména velice jaksi lukrativní pro mladé lidi, umí to neuvěřitelně dobře podat právě tak, aby to chápali mladí lidé. A ty jeho pořady jsou dokonalý z hlediska ozdrojování, z hlediska jaksi čistoty těch informací, co se týče jaksi odfiltrování jakýchkoliv dezinformací, jakýchkoliv šumů a tak dále. To znamená, on, když něco říká, tak pod tím pořadem naleznete zdroj, kde to vzal. On ty své stanoviska dokáže výborně odůvodnit. Já se domnívám, že by pan František Kubásek dostal 10 milionů, tak nahradí ČT24 se svými nějakými pár spolupracovníky a celý ty Kavčí hory, celá ta třetí budova by se mohla nějakým způsobem prodat a využít pro nějaké bohulibější účely. Nemusela by to parazitovat na daňovém poplatníkovi. Další, kde samozřejmě občas se podaří něco neúplně rozumného zveřejnit, ale co velice rád sleduju a kde jsou velmi dobrý věci, je Otevři svou mysl, třeba pana Tománka. Ale tam samozřejmě musíte ty videa, které tam jsou, ověřovat. Pan Tománek garantuje kvalitní překlad, ale samozřejmě ten obsah je potřeba nějakým způsobem už kontrolovat. Co se týče toho Incorrectu, tam skutečně jsem nenarazil na dezinformaci, která by nějakým způsobem prostě byla zavádějící nebo byla špatná. Takže to asi tohle, jestli to stačí, nebo jestli mám vzpomínat dál. Já bych ještě připomněl Novou republiku a Protiproud. No ano, ano, samozřejmě takhle. Protiproud je samozřejmě názorová platforma, to znamená, tam zase nemusíte se úplně ze všem ztotožnit. Je potřeba ty zdroje tam ověřovat. Nová republika je naprosto perfektní, tam bych řekl, že už jenom ty osobnosti, které zatím stojí, tam je, velice často tam píše pan poslanec David, velice často tam píše pan Kunštek, píše tam, nebo vyjadřuje se tam paní Procházková, to je, bych řekl, garant serióznosti a garant prostě mravů a morálky vůbec, jako co si můžeme tady představit, že ta prokázala svoji statečnost už disentu a prokazuje ji bohužel, musí prokazovat dnes znovu. Připomněl bych třeba její aktivitu PRAK, to znamená, která nějakým způsobem, kde se angažuje, to znamená, to je takové pokračování toho známého VONSu, Výboru na obranu nespravedlnosti a stíhaných, kde samozřejmě opět bohužel to je aktivita, která bude znovu potřebná, protože jsme se nějakým způsobem vrátili zpět. Takže děkuju vám, pane redaktore, že jste mě doplnil, ale říkám, co se týče toho pro mladí lidi, pustit si zprávy, pustím si Svobodný rádio, tam najdu nějaký rozhovor, najdu tam zpravodajství, najdu tam nějaký svodky ze světa a pustím si Incorrect a to je, vrátím se víceméně uvažováním do mládí, tak jak bych to chtěl slyšet, asi kdyby mi bylo 35. Ano, tak děkuju. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Co by se stalo, v minulých pořadech to zmínila doktorka Peková, tu zlodějskou daň z nemovitostí zkrátka neplatit. To by asi museli udělat všichni, nebo většina lidí, jinak si to nedovedu představit. Přesně tak. Ta občanská neposlušnost by musela být pasová.
ve chvíli, kdy ten stát by byl schopen nějakým způsobem ty daně vymáhat, tak by je vymáhal v nějakém exekučním řízení daňovém. Finanční úřad víceméně má v případě neplnění daňové povinnosti pravomoci exekutora. To znamená, má právo sahnout na účet, má právo tu nemovitost zabavit, prodat v dražbě, s tím, že samozřejmě si uspokojí to své pohledávky a příslušenství a ten zbytek tomu dlužníkovi daňovému by potom vyplácel. Takže musel by to být masový odpor, o který ovšem jaksi v našem ovčím národě nedoufám. Tady skutečně to bude salámovou metodou, to znamená nejdřív, když se ta daň bude zvyšovat třeba salámovou metodou postupně, takže nejdřív odpadnou jedni, pak odpadnou druzí, pak odpadnou třetí a nakonec budou odpadávat i poslední. A je to ta parafráze na to, když se dostali nacisti v Německu k moci, tak nejdřív přišli pro komunisty a pak přišli pro sociální demokraty a pak přišli pro židy a pak přišli pro katolíky. A když přišli pro mě, tak už nebyl nikdo, kdo by se mě zastal. Přesně tak, ano, ano. Takže to byla odpověď panu Jiřímu Šmahelovi, našemu věrnému posluchači z Chebu pod Hradu. A já bych ještě dodal k paní doktorce Pekové, to je taková, řekl bych, taková touha, kdyby to nikdo nezaplatil. Ale přesně jste o tom hovořil. Oni mají nástroje. Kdyby to nezaplatilo 100% lidí, tak tolik exekutorů nemají, jak to zpívá Karel Haschler. Ale nikdy se to nestane, protože ti nejbohatší to budou moci zaplatit, ti méně bohatí si vezmou úspor a budou se snažit ty nemovitosti udržet. Takže nejdřív to dopadne na ty chudé a s těmi by si oni dokázali poradit. Takže všechno toto, co tady se bavíme, všechno toto, co se na nás hrne, tak je jen a pouze vinou v parlamentních voleb v roce 2021, že český národ volil tak debilně, že umožnil této pětikoalici vládnout. A oni mi lidi říkají, no ale on to udělal Rychetský ještě před volbama. Samozřejmě, to byla svinstvo, co udělal Rychetský. Ale kdyby ti lidé byli rozumní, tak by nezahodili milion hlasů pod stůl a ty mandáty v tom přepočtu dostala stejně největších, dostala vítězná strana, tedy Spolu. Přesně tak, tak to samozřejmě zpochybnit vlastní volební zákon, to asi stálo pana předsedy Ústavního soudu velké sebezapření. Jo. To je něco, co si nedokážu jako morálně představit, že bych dokázal. Ale víceméně bylo jasný, ve chvíli, kdy se konstruovalo to Spolu, tak bylo jasný, jako na co to směřuje, k čemu to jde a mělo to být pro každého normálního člověka varování, že nikomu z této party ani hlas. Jo? A jestli mě upřímně řečeno ta sociální demokracie mohla v parlamentu být. Jsem pravičák a mám antikomunistický názory, ale stejně věřím, že komunistická strana toho parlamentu patří, protože prostě máme tady občany, které by měla zastupovat, protože mají tyto názory, jo, byť já je nemám. Chybí mi tam jakákoliv pravicová strana, tam není žádná pravicová strana. Bohužel Trikolóra ve volbách neuspěla, byly to nějaké vnitřní chyby, kterých se tam dopustili a samozřejmě problém další, že za Babiše se tady žilo poměrně dobře, to znamená, ta touha po změnách nebyla tak velká a díky té manipulaci s volebním zákonem prostě to dopadlo tak, jak dopadlo, že víceméně to bylo hlasování o tom, jako hlasování antibabiš. Zase stejně jako v prezidentské volbě hlasování antibabiš, kde pochopitelně nadpoloviční většina není fanouškem pana Babiše, zejména potom po těch chybách, velmi hrubých chybách, kterých se dopustil v rámci covidismu, v rámci zadlužování této země a v první části toho svého volebního období tím tažením proti podnikatelům a EETčkem a takovýhle věci, které samozřejmě ty jeho chyby byly řádně zveličeny, řádně nafouknuty, hysterická média protibabišovská samozřejmě s tím uměla nakládat. On si s tím neporadil, on si neporadil ani se zpravodajskou službou, on si neporadil víceméně
s tím, aby sloužila vládě této země. Takže bohužel dopadlo to tak, jak dopadlo, a to, co se dalo řešit v roce 2021 pouhým dojítím do volební místnosti a vhozením správného hlasovacího lístku do volební urny, třeba s nápisem Komunistická strana, nebo s nápisem Trikolora, nebo s nápisem SPD, nebo s nápisem Česká strana sociálně demokratická, tak bohužel to dopadlo tak, jak to dopadlo. A teď všichni, bohužel všichni, já jsem samozřejmě tu chybu nedělal, ale všichni poneseme důsledky za ty, kteří tuto chybu udělali. A bylo jich 1 170 000. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Chtěl bych se zeptat váženého pána hosta, zda můžeme v případě mobilizace tento rozkaz nějak bojkotovat. A dále, koho budou povolávat jako první? Děkuji za odpověď. Martin z Morávky. Tak, branná povinnost je daná zákonem. To, že byla zrušena tady prezenční vojenská služba, neznamená, že občan České republiky nepodléhá branné povinnosti. Všichni od 18 do 60 let podléhají branné povinnosti, to znamená, mohou být povoláni. Pochopitelně v situaci, kdy neumí zacházet ze zbraní, neumí se chovat jako vojáci, tak pochopitelně ta jejich použitelnost je velmi nízká. Stále mohou ale odmítnout to povolání z důvodu svědomí nebo náboženského přesvědčení. Já si myslím, že z toho svědomí, jak si působit ve vraždění ve slovanské válce, jak si asi by napadlo leckoho. A zatím naše legislativa víceméně to respektuje, to znamená, každý, kdo odmítne, tak samozřejmě se to veme na vědomí a nebude povolán, ale pochopitelně, aby za to něco odevzal, vznikne mu pracovní povinnost. To znamená, bude muset pracovat tam, kde mu bude určeno v rámci pracovní povinnosti. Není to, že by prostě se mohl tomu vysmát a říct si, jako já z důvodu svědomí nenastoupím a vlezte mi na záda a dělám si, co chci, tak to nejde. Je tam ta pracovní povinnost jako náhradní služba. Kdo si pamatuje tu dobu po revoluci tady, tak tady jeden čas bylo to, že kdo z důvodu svědomí nechtěl jaksi na základní vojenskou službu, která tady byla ještě povinná, tak tam byla takzvaná právě ta náhradní vojenská služba nebo náhradní pracovní služba, kdy on byl někam přidělen na nějakou práci, tak, aby nebyl znevýhodněn ten, který na tu vojnu nastoupil, který nemohl chodit do práce a nemohl se věnovat tomu životu plně, protože byl vázán tou vojenskou povinností, tak proti tomu byla ta náhradní služba v těch, já nevím, v nějakém domově důchodců nebo na nějakém ústavu a tak dále. Ano, to bylo, ale teď se zdáme ještě na jednu věc. Za minulého režimu tam byl taky jedno ustanovení toho zákona, že v době mobilizace nebo válečného nějakého nebezpečí, výjimečného stavu, mohou být zabavovány soukromé vozidla bez náhrady vojáky k použití armády. Platí to nebo už to zrušili? No, víceméně poskytnutí věcné pomoci je v zákoně o bezpečnosti České republiky a platí to. A samozřejmě není to bez náhrady. A samozřejmě dotyčný, komu bude nějaký ten majetek zabaven nebo zničen, tak bude odkázán na nějaké další řízení. Ale ta věcná pomoc samozřejmě je, to samé i v zákoně o bezpečnosti České republiky, je možnost komukoliv uložit jakoukoliv povinnost, jak právnické, tak fyzické osobě. Takže ve chvíli, kdy tato zem bude nějakým způsobem ohrožena, tak podle zákona o bezpečnosti České republiky prostě ten příslušný orgán správy, jak to bude starosta v obci, nebo když by to byla nějaká vojenská správa, tak nějaký příslušný velitel mě může uložit nějakou povinnost, třeba že budu hlídat nějaký prostor, nebo že budu nějakou činnost vykonávat, ale to navlíknutí do uniformy a poslání do válečného konfliktu tam skutečně zatím, to je podle té české legislativy, je možné v případě jaksi svědomí se tomu vyhnout tím, že to odmítnete za cenu právě, že můžete dostat tu pracovní povinnost. Takže já si pamatuju, že mi říkali moji rodiče a prarodiče za války, za okupace, byla tato pracovní povinnost také. A takže se třeba stalo,
že byli lidi vyhnaní z vesnic a museli kopat protitankový zátarasy, když se blížila fronta. Přesně tak. Přesně tak. To je běžná pracovní povinnost, kterou zažili jak v Sovětském svazu, tak i zažili v Německu, zažili v okupovaných zemích, zažili třeba Francouzi při budování Atlantického valu proti invaznímu. Takže je to prostě běžný. Můj otec byl nasazen nebo byl vybrán, nevím jestli za odměnu nebo za co, v té době byl teenagerem, takže byl vybrán do technische Nothilfe, neboli technické nouzové pomoci. Byla mu uložena jakási pracovní povinnost v rámci toho, že ukončil střední školu, vysoké školy byly zavřeny, takže byl asi 6 měsíců někde u Berlína, tam budovali nějaký baráky pro oběti náletů, pro vybombardovaný prostě Němce. Takže tam jako prostě mladý chlapec byl povinen v rámci této služby půl roku nějakým způsobem manuálně pracovat. No, já vám řeknu jednu informaci. Můj otec byl ročník 21. Mám otec tam? Byl 25. To znamená, tenkrát mu bylo nějakých 18,5. Ročník 21 byl totálně nasazen celý. Jo, to byly ty totálac einsatz, takže můj táta byl nasazený na práci v Německu. Nebylo proti tomu odvolání. Přesně tak, jako ani v současné době prostě proti té pracovní povinnosti, když se odmítne ta vojenská služba, tak proti tomu odvolání není, ale říkám, je to věc asi, proti který nelze nic namítat, ve chvíli, kdy prostě nechci bojovat, tak a ta země je nějakým způsobem v ohrožení, tak je potřeba, aby ty lidi něco dělali a nějakým způsobem se o tu zem starali. Problém je samozřejmě, že ta vládnoucí garnitura to ohrožení vyvolává svojí činností a nikoliv není to ohrožení nějakými vnějšími vlivy. To je jako větší průšvih pro tu zemi. Tak a druhá část otázky pana Martina z Morávky zněla, pokud by k tomu do povolávání došlo, koho by povolávali nejdříve? Ona už o tom mluvila paní Černochová, jakože by to byly pověřené osoby, nebo prověřené osoby, nebo já nevím, jak se to... No ne, pověřené, byly by to osoby s výcvikem, to znamená osoby, které prošly službou v armádě. Pravděpodobně ty muži, kteří prošli základní vojenskou službou, jsou už poměrně dost staří. To znamená, první, kdo by byl povolán, by byli ti, kteří sloužili v armádě, mají ještě dostatečně nízký věk na to, aby byli staří, mají nějakou vojenskou praxi a již nejsou přímými, jaksi třeba příslušníky aktivních záloh. Takže to by bylo asi první. Potom samozřejmě by museli sahnout na někoho, koho by museli cvičit. Existuje podle zákona 14 takzvaná jaksi stanovená záloha státu. To jsou jedná o lidi, kteří mají zbraní, mají zbrojní průkaz a podrobili se nějakému dodatečnému výcviku, který je odstupňován, ale tam samozřejmě ta stanovená záloha byla státu, byla spíš počítána pro potřeby vnitřní bezpečnosti, protože to se jedná o lidi, kteří sice jaksi umí nakládat ze zbraní a ten výcvik není zrovna nenáročný, to znamená, umí nakládat ze zbraní dobře, ale nejsou tam požadovány vojenské dovednosti. To znamená, není tam o tom, jak se chodí na přehlídce, jak se salutuje, jaká je ústrojová kázeň a podobné věci. To samozřejmě tito lidé, pakliže nejsou přímo ještě dále příslušníky ozbrojených složek, nedělají, neumí a nezajímaví se o to. Samozřejmě oni ovládají tu zbraň, kterou mají, to znamená, ať je to dlouhá nebo krátká zbraň, ale jaksi vojenská služba není o tom, jenom že ovládám nějakou krátkou nebo dlouhou zbraň v rámci nějakého pěchotního nasazení, ale samozřejmě je tam nějaká další těžší technika, kterou samozřejmě tyto lidi jaksi ovládat neumí, nebo nakládat s ní neumí. Takže tam by samozřejmě nastávala nějaké období prostě podpovolání a výcviku. Otázka je samozřejmě, že tento stát nemá uniformy, nemá místo, kam ty lidi uloží, nemá tu techniku, kterou by jim měl svěřit, tu těžší, že jo. On nemá ani ty pěchotní zbraně, které by měli vyfasovat, kdyby si museli asi vzít svoje a problém je, že každá ta zbraně není střelivo, že? Takže to je problém. Takže já si to nedokážu dobře sestavit, jak by se tohle realizovalo.
Ta novela braného zákona, nebo ten balík zákonů, který je teďka v eklepu, to není jenom braný zákon, to je, bych řekl, docela dost jako formální, nevidím v tom žádný problém, byť je kolem toho hodně diskuzí. Tu problematiku víceméně to neřeší a o zavedení jaksi další, jaksi, nebo další, jako o znovu zavedení té prezenční vojenské služby se nehovoří, že by jako všichni občané získali, nebo všichni muži, nebo zase problém je pochopitelně, my si tady hrajeme na gender, takže by museli asi všichni získávat nějaké vojenské dovednosti, nebo dovednosti víceméně minimálně v nakládání ze zbraní, že by byly nějakým způsobem povolávání třeba 18 letí na nějaký výcviky nebo něco, tak to se tady nezavádí. Takže já osobně jako nemám jako řešení a já si myslím, že to je trošičku i dobře, protože kdo tohle to psal, tak si asi je vědom toho, že ten válečný konflikt, my samozřejmě pan generál Řehka o tom může hodně mluvit a to, ale samozřejmě ve chvíli, kdy ta Česká republika bude do toho válečného konfliktu zatažena, tak ten výcvik se samozřejmě asi nestihne nějak, než to tady zanikne celý, takže to asi nemá cenu moc rozebírat potom. Když tady byl naposledy minulý týden, před týdnem v úterý, pan Jaroslav Štefec, tak hovořil o tom, že aby vůbec ti branci přežili první týden na frontě, tak je nutné minimálně půl roční intenzivní cvičení od trénování těch lidí a výcvik. Pokud jsou 14-dené urychlení výcviky, jak jsem se to dočetl, že to je na Ukrajině, tak on říká, že ti lidé neumí přežít v těch zákopech, v té bojové linii, protože se to nestačili naučit. No ne, oni přežijí, ale ne všichni. Je to o tom, jaké procento ztrát potom ta jednotka má. To jsme třeba z dějepisu, to víme, druhá světová válka. V první části té druhé světové války mělo německé letectvo velmi malé ztráty, protože mělo velmi dobře cvičené piloty. Pak, jak piloti ubývali, ano, jak tlak na Luftwaffe rostl, tak ke konci samozřejmě ty německé ztráty mnohem převyšovaly spojenecké, protože ti piloti měli nalétáno velmi málo. Takže to, u té pěchoty je to samozřejmě to samé ve chvíli, kdy ten pěšák prostě se v té bojové situaci neumí chovat a nemá to zažité, no tak samozřejmě je větší pravděpodobnost, že to nepřežije nebo že bude zraněn a ty ztráty budou příslušně vyšší. Takže ono není problém po 14-denním výcviku poslat ten prapor do zákopů, ale spíše otázka, co po týdnu bojů z toho praporu zbyde, když byl vycvičen a když vycvičen řádně nebyl. Ale říkám, já nejsem vojenský expert, nejsem prostě člověk, který by se těmto věcem chtěl vyjadřovat, ale beru to jenom čistě prostě jako logicky, že ve chvíli, kdy tam prostě nasadíte 100 chlapů vycvičených, tak vám z nich zbyde 90 a vy chvíli tam dáte 100 chlapů naprosto nevycvičených, tak vám zbyde 5. No. Jdeme dál. Dobrý večer. Dnes agentura Hindustan Times zveřejnila prohlášení Rusů, že jejich rozvědka odhalila, jak USA na základně v Sýrii cvičí asi 70 islámských teroristů z Al-Kaidy a Islámského státu s cílem teroristických útoků v Moskvě a tak dále na dalších místech Ruské federace, včetně zemí, co jsou v Ruské federaci. Banda Bidenových loutkovodičů typu poradce soudruha Pavla Šílence Koláře jsou totální magoři, co asi třetí světovou válku chtějí za každou cenu, píše Jirka z Pardubic. Nečetl jsem, nevím to, upřímně řečeno, s tím si Rusové musí nějakým způsobem poradit. No. To je to, co jsem říkal, že Rusové dostávají impulzy, aby zintenzivnili svoji bojovou činnost, dostávají je ze západu, ať už to byly ty plynovody, ať už to byla ta šílená konference, kde chyběl ten muž s knírkem, který by rozdával ty lístky na přehlídku na Rudém náměstí, kde se hovořilo o dělení Ruska a nebo v uvozovkách o osvobození národu Ruska, protože Rusové nejsou národ přeci, že jo?
Takže to je totéž, jako já si nedokážu představit, že by někdo v Číně nebo někdo v Ruské federaci udělal konferenci mezinárodní, kde by řešil, že je potřeba rozdělit Spojené státy na 50 jednotlivých států, protože Spojené státy nejsou přeci národ. Že? To je jako, to jako hlava nebere tohle. To je provokace neuvěřitelná. Takže pochopitelně otázka je nějakým způsobem, jak tato informace vznikla a jestli to není prostě přezvěst nějaké ruské protiakce, opravdu nevím, kam nejsem vojenský expert. Ono se všeobecně očekává, četl jsem to i v českém mainstreamu, že teď se očekává velký útok Rusů. Četl jsem to na mainstreamu, že tam má být asi 300 tisíc nových vojáků poslaný na frontu a od 1800 tanků a nějaký stovky letadel a tak dále. Takže já jsem zvědav, jak teďka totiž je tam na tom klid. Ale, pane Skalický, víte, čeho jsem si všiml a to by mě zajímal váš názor. Před nějakými 14 dny byla plná média Bachmutu. A teď se o Bachmutu vůbec nepíše už několik dní. Co je zatím? No, ta válka je víceméně velmi krvavá, velmi, velmi pomalá a Rusové prostě postupují. Velmi pomaloučku, ale postupují. To znamená, vždycky nějakou tu vesnici nebo nějaké to městečko prostě se o něj bojuje, píše se o tom, pak to Rusové nějakým způsobem obsadí a začne se psát zase o něčem jiným. Jo, je to o tom, že prostě bohužel Rusové začali používat, ta válka přitvrdila díky té eskalaci, takže začali používat palivové rakety, že jo, to znamená ty svoje srncopoky a de facto ta města jsou prakticky srovnaná se zemí. Nepochybně tam dochází k civilním obětem, jestliže někdo neutek, tak umře. Prostě tu válku je potřeba na každou cenu zastavit. Každý slušný člověk na této planetě by měl udělat všechno pro to, aby ta válka dál nepokračovala. Notabene, pochopitelně, další ruská ofenzíva bude znamenat další úbytek území pro jaksi případná další jednání Ukrajiny. Takže jako bylo by i v zájmu Ukrajiny jako státu, a zejména v zájmu Ukrajinců, aby prostě neumírali, minimálně zastavit válku. A vykašlat se na to, co po nich chce Západ. Jo? To bohužel, to si zase tak jako my tady odneseme v nadaních naši volbu nebo volbu našich spoluobčanů, tak Rusové odnášejí to, že se nechali podvést víceméně a zvolili si to, co mají, to oni to odnášejí krví, oni to mají horší. Ano, je to tak, ale tady já jsem se taky dočetl, že Rusové požádali o mírová jednání a ukrajinská strana to odmítla poté, co jim to zakázali Američani. No teď poslední žádost je z tohoto týdne a vím, že to odmítal Podolyak. Na druhou stranu Arestovič, což je bývalý poradce Zelenského pro jaksi strategii, tak teď vystoupil nedávno s tím, že Rusko má taky právo na svoje bezpečnostní zájmy. Jo? Poměrně zajímavé vystoupení měl. Tak je otázka, co to znamená, jestli nějakým způsobem prozřel a zjišťuje, že prostě ten ukrajinský národ, protože on je Ukrajinec, byl vždycky poměrně velmi protiruský, jak si hájil zájmy jako ukrajinského státu, ukrajinského národa, takže jsi zjistil, že prostě je potřeba to zastavit, protože dochází ke genocidě Ukrajinců, jo, a jestli je prostě natolik jaksi čestný Ukrajinec, říká prostě zastavit, potřeba něco dělat, takže přiznal Rusům, krom toho, že samozřejmě řekl pravdu o tom, což byl důvod pro jeho rezignaci, o tom, o té střele, která přistála na tom obytném domě v Dnipru, kde způsobila oběti na civilních životech, tak teď prostě nějakým způsobem měl projev, můžu ho někdy ještě najít, kde prostě říká, že i Rusko má teda právo na svoje zájmy a na svoji bezpečnost a tak dále. Takže je otázka, co se tam chystá, protože kam došlo tam k řadě změn. Ministr obrany je nový, ministr vnitra, to jsme řešili minule, ten zahynul při té nehodě, je tam spousta, Kolomojský je zatčený, že jo.
Takže otázka, jak se na té Ukrajině to pohne dál a do jaké míry prostě budou prostě ty ukrajinské loutky, tam nejlépe placená role pana Zelenského, do jaké bude fungovat v neprospěch Ukrajiny a jakým způsobem budou naopak by se jaksi otočili a jednali by ve prospěch Ukrajiny. A ve prospěch Ukrajiny je v první řadě okamžité zastavení bojů a můžou potom dalších 50 let jednat, hlavně, že nebudou umírat i lidi, že jo? Protože prostě jakákoliv další ofenzíva, ať z té nebo z té, nebo z ruské strany, nebo z ukrajinské strany, bude znamenat opět akorát naplněné zpětově, jinak nic. Jinak u neanglosaského světa sílí hnutí za zastavení války na Ukrajině. V podstatě celá Afrika, Jižní Amerika, s výjimkou samozřejmě říkám, kromě anglosasu a Evropy, tak volají po zastavení nesmyslné války a o jednání. Jarda Bašta tady říkal v mým pořadu, že když mělo dojít k mírovým jednáním ve válce v Koreji, mezi Jižní a Severní Koreou, tak ta mírová jednání trvala hrozně dlouho a bylo jich 157. A pak nakonec se dohodli, že to rozdělí tak, jak to bylo před tou válkou. Přesně tak. To je největší tragédie, že víceméně já nevidím jaksi smysl pro prokračování té války ani z jedné strany. Jo, protože bez totální mobilizace Ruské federace a bez nasazení jaksi dalších obrovských sil se Rusové nepohnou významně dopředu a Ukrajinci Rusy nevytlačí, ani kdyby obětovali posledního Ukrajince. Ne. Takže prostě kde je smysl to, že ty lidi budou umírat a říkám, jak Rusové, tak Ukrajinci jsou Slovani a měli bychom mít rozum, my jsme taky Slovani. Přesně, to je nejhorší na té válce, pane Skalický, že vybíjí Slovan Slovana. To znamená, že ty vlhký sny, které tady měli Germáni, a ať už to byl Klausewitz a další, že jenom Slovani se můžou sami porazit, tak se teď naplňuje. A nejhorší na tom je, že touhle válkou se na strašnou spoustu let, pokud bude svět existovat, vytvořila zeď a nenávist, ohromná nenávist přes ty tisíce, desetitisíce mrtvých mezi Ukrajinci a Rusy. To je ta největší tragédie. Přesně tak. To znamená, to bude daň, kterou budou oba národy platit, protože pochopitelně mít nepřítele za souseda vždycky stojí. V lepším případě strašně moc peněz, v horším případě strašně moc životů. Ano, ano. Takže to, co se povedlo, bohužel tomu globálnímu organizovanému zločinu zasít tu nenávist a vyvolat to, co se vyvolalo, ty chyby, které, já se říkám, je to zločin proti míru, samozřejmě to, co spáchala Ruská federace, nicméně ten zločin proti míru tam byl založen právě tím, že prostě ta Ukrajina byla nějakým způsobem motivována, aby se chovala k těm Rusům tak, jak se chovala. Že? Takže je to opravdu strašlivý, co se tam stalo. A říkám, každý slušný člověk by měl prostě apelovat na to, jak se to zastaví. No ano, jenomže u nás, všimněte si, že se vůbec v našich politiků a v našich mainstreamových médiích vůbec nevyskytuje slovo mír a jednání o míru. To bylo tabuizované. No, víte co, tam je skutečně základní problém. Jsme u George Friedmana, u agentury Stratfor, která je spolutvůrcem americké zahraniční politiky a u jeho víceméně projevu, jak v Chicagu a pak potom tady na Severu, kam ho pozval pan Tomáš Pojar, což je současný poradce pro bezpečnost, nebo designovaný poradce pro bezpečnost, to je ta funkce se zřizuje, to bude další pijavice v systému na úřadu vlády, bude jakoby poradce pro bezpečnost, má to být pan Tomáš Pojar, prorektor CEVRA a člověk, který nějakým způsobem sem toho pana Friedmana z toho Stratforu zval a který tady organizoval ten jeho projev, který ve faktu byl totožný s tím projevem v Chicagu, který víceméně
stanovil jako primární úkol pro Spojené státy rozbít alianci mezi Německem a Ruskem, ano, jako ohrožující pro zájmy Spojených států. Přesně, to znamená, jestliže pan Tomáš Pojar je jaksi bezpečnostním expertem vlády České republiky a jestliže pan Tomáš Pojar je ten týž Tomáš Pojar, organizoval zájezd nebo přednášku, vystoupení pana George Friedmana na univerzitě, kterou řídí, tak mu musí být přeci jasný, o co tady jde, musí tady být jasný, jaká hra se hraje. Konec konců tu přednášku v tom Chicagu George Friedman, si každý může napsat do toho vyhledavače, do Google, vypadne mu to, máme určitě každý někoho, kdo umí trošku anglicky, tak mu to přiloží, takže jasný, že prostě toto tam bylo jasně řečeno jako základní strategie nepřipustit spolupráci Ruska, Německa. My bohužel jsme takový přívažek Německa, ekonomický určitě, to znamená, je to válka prostě proti Evropě, je to válka proti nám. Ano, je. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Dotaz. Odmítnutí z důvodu náboženského přesvědčení stačí podat až v případě mobilizace a nebo už předem? Děkuji za pořád, jste výborný. V případě mobilizace a je tam i svědomí. Není tam jenom náboženské přesvědčení, je tam svědomí nebo náboženského přesvědčení. Ale až v případě mobilizace. V případě mobilizace. Tak nikoli předem. Tak zeptám se, a bude to pravděpodobně asi poslední otázka. Dobrý večer, pánové. Je vůbec nějaká naděje, že se ten svět vykašle na Spojené státy, Evropa se konečně začne chovat jako suverénní kontinent a suverénní státy a začne tlačit na jednání o míru a ukončení toho nesmyslného zabíjení, které nás nakonec všechny zničí? Ptá se posluchač Zdeněk. Já bych víceméně nepersonifikoval jako to zlo Spojené státy. Spojené státy jsou, nebo občané Spojených států jsou stejnou obětí jako my. No ano, občané jsou oběti vždycky, všude. Občané Spojených států měli tu čest jít umírat do Afghánistánu, měli tu čest jít umírat do Iráku, naprosto nesmyslně, prostě zločin proti míru, lživej zločin proti míru, kdy si tam vymysleli zbraně hromadného ničení, které tam nebyly, museli potom kvůli tomu zabíjet vědce, který hrozil, že víceméně by způsobil trestní stíhání britského premiéra, který se tam do toho namotal, takže tam byly vraždy a prostě hnus, běs. Máme tady globální organizovaný zločin, to znamená mafii, pár zločineckých familií, který jaksi patří velká část planety, zejména v té anglosaské a v tom západním světě a bohužel teda i u nás. Jo? Jsou to ty společnosti BlackRock, State Street, Vanguard, Fidelity, patřím banky, patřím všecko. To znamená, a samozřejmě to vlastnictví právě se shromažďuje u těch jaksi vrchních majitelů, kteří si dosazují nejrůznějším pučem, převratem, si dosazují volební manipulací, dosazují si loutkové vlády, tak, aby jim to vyhovovalo. Teď Elon Musk přiznal víceméně manipulaci, kterou organizovala FBI, to znamená s Twitterem FBI spolupracovala na tom, aby se zakrývala trestná činnost jeho syna v rámci voleb, to znamená, aby byl americký lid manipulován, aby zvolil Bidena, přesto, aby se nedostal k informacím, které by mohly vést k tomu, aby se Biden nezvolil. Další je vyšetřování v Americe. Teďka jsem měl video ze slyšení, který vedla nějaká senátorka americká, kde se vyšetřuje, že Twitter zase pod vedením FBI, to znamená organizace, kterou si americký občan platí na to, aby byl bezpečný, tak ohrožovala jeho bezpečnost tím, že se s touhle s tou zločineckou tlupou se cenzurovaly pravdivé informace o covidu, že se cenzurovali znalci, vědci, kteří říkali, co se má dělat a upřednostňovaly se ty dezinformace, ty lži, které nějakým způsobem vedly k těch, já nevím, 600 tisíc obětem, které jsou připisovány ve Spojených státech covidu. Nevíme, kolik těch je doopravdy, protože ty statistiky jsou prapodivný. Že? Ale teď se to v Americe vyšetřuje. Další věc, máme
případ, že Američani tady nějakým způsobem úkolovali Koudelku, aby hledal v rámci, nebo aby zaangažoval Bezpečnostní informační službu na hledání kompra na tehdy kandidáta na prezidenta Spojených států Donalda Trumpa. To vyteklo, zveřejnil to pan Kmenta, to znamená mainstreamový novinář. Je to strašný. Tam samozřejmě se může stát, že teďka Koudelka si pojede pro vyznamenání do Ameriky a jestliže tam dopadnou jinak volby a tenhle stát kriminalita, ke které došlo, se bude vyšetřovat, tak možná pojede do Ameriky taky třeba potom někdy k soudu, protože v Americe se to moc nepromlčuje. Že jo? Takže to jsou všechno věci, které nějakým způsobem zaprvé nám brání k tomu, aby jsme říkali, že nemáme někoho rádi. Jo? Nemůžeme se chovat jako Forum 24, opilce Šafra, kam teda bohužel teda přispívá ODS a Cenzor Klíma, tak nemůžeme se chovat, že jsme vyvolávali proti někomu nenávist. Odmítám vyvolávat nenávist proti Rusům, proti Ukrajincům a i proti Američanům. Problém je skutečně to mozkový centrum, to řízení, který prostřednictvím těch svých loutek a těch nadnárodních společností tuhle hrůzu vyvolává. Tak, krásná slova na závěr, pane Skalický. Protože nám uplynul čas, já vám moc krát děkuju, že jste si na nás opět udělal čas na Svobodné rádio a přeju vám, aby se vám ve vaší práci dařilo, no a za nějaký čas se zase ozvu a pozvu vás na další popovídání, ano? Budu se moc těšit, děkuju za pozvání a krásný zbytek večera. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to je od nás ze studia Beta všechno, já se s vámi taky loučím. A jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady přímo ve studiu si budu povídat opět s Ivanem Kratochvílem. Tak vy, kteří máte Ivana Kratochvíla rádi, tak si to nenechte ujít, protože tady už dlouho nebyl, takže zítra od 19 hodin tady bude Ivan Kratochvíl. Ode mne to je vše a přeji dobrou noc.